Týdenní maraton přednášek. I tak by se dala popsat ojedinělá vzdělávací akce International Week, neboli Mezinárodní týden, kterou pravidelně pořádá Ekonomická fakulta Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity. Internacionalizace je dneska nedílnou součástí života na vysokých školách a my na Ekonomické fakultě se této věci opravdu velmi intenzivně věnujeme. Důkazem toho je i to, že tento International Week už je šestým ročníkem a že po šesté k nám přijíždí zahraniční hosté, zahraniční pedagogové, ale samozřejmě také pracovníci zahraničních ofisů. Proč je důležitá? Je jasné, že jsme rádi, že můžeme dostat na přednášky, do výuky řadu zajímavých zahraničních pedagogů a dalších hostů, kteří osloví naše studenty a tím je také motivují k dalším třeba výjezdům do zahraničí a studium. Zahraničí. Přednášky domácích i zahraničních špičkových odborníků mají jedno společné. Probíhají výhradně v anglickém jazyce. Je to letos jiné v tom, že máme ještě větší počet účastníků z 22 zemí, a to nejenom tedy z Evropy, jako tomu bylo v minulosti, ale také ze zámoří, ze Spojených států amerických, z Asie, z Japonska, z Číny. Čili akce se stává větší, je tradiční a jsme rádi, že máme takovýto velký počet účastníků. Je to má první návštěva International Weeku, ale znám vysokou školu Báňskou technickou univerzitu Ostrava velmi dobře. Jste našimi partnery už dlouhou dobu. S manažerem kvality jsme mluvili o možných očekáváních a dojmech celkem dost. A mé očekávání jsou poznat tohoto důležitého partnera lépe a také poznat další partnery vaší univerzity. Moc si cením, že se mohu zúčastnit tohoto týdne už po třetí. Pokud to bude možné, tak vytvořit nějaké mezinárodní spojení nejen s Ostravou, ale celou Evropou. Zítra mám přednášku o japonské monetární politice v porovnání s českou situací. Týdenní vzdělávací akce International Week na půdě Ostravské ekonomické fakulty není zaměřená na konkrétní téma. Studenti se tak dozvěděli nejnovější poznatky z takových oborů jako obchod, správa, informační technologie, měnová politika nebo národní hospodářství.